lety přednášky patří k doprovodnému programu a vodnářský soutěží v Brněnci už poměrně pravidelně. Vždycky je to na nějaké téma zaměřeno z historie regionu, ať už je to tedy, co se týče letců, letectva a podobně, případně nějakých výrazných osobností, které se teda v tomhletom regionu narodili a proslavili se teda na frontách a bojištích. No a jestli si vzpomínáte, tak v loňském roce vlastně proběhla přednáška věnovaná technice, kterou tady jaksi na konci druhé světové války zanechala německá armáda. No a tak jsem byl ze strany klubových kolegů vyzván, abych, jestli jako by to trošku hozená rukavice, jestli by bylo možné nějakým způsobem zpracovat tedy onu druhou vítěznou stranu, to znamená jaksi pohyby tedy sovětských vojsk a sovětské techniky v květnu 1945, kde samozřejmě kromě tedy sovětské armády se v tomto regionu pohybovalo také první československý armádní sbor, jehož jednotky jaksi postupovaly od východu a jihu, konkrétně tedy od Olomouce a Brna, a následně se tedy spojili ve Svitavách ke společnému postupu dále na Litomyšl, Vysoké Mýto a Prahu, a pohybovala se taky tady například v Boskovicích a podobně armáda rumunská. Já tady dám jakoby hodně tohle ten trošku humorný obrázek, kterýho si nemusíte moc všímat, nicméně jak kolega tedy prohlašoval, že to je v dnešní době trošku kontroverzní téma. Samozřejmě již druhým rokem nám tady probíhají bratrovražedné boje na východě Ukrajiny, které nějakým způsobem jaksi se promítají i do interpretací jaksi událostí předchozích, ať už jaksi srpna 1968 nebo května 1945. Já bych tomu chtěl říct jakoby dvě věci. Jednak, že osvobození naší vlasti jaksi v armádu je poměrně jasná historická skutečnost, do které není asi v tomto směru potřeba nějak rýpat. Pokud máte, že pamatujete si ze školy nebo ze svých mladých let, že na čem byl založen politický systém Sovětského svazu, tak ten se opíral poměrně striktní utlačování jakoby identity těch jednotlivých národů a národností, a bylo tam velmi problematické se nějak příliš prohlašovat, já nevím, Ukrajincem, Lotyšem, Uzbekem a podobně, jinak hrozilo obvinění nacionalismu, čili prostě bral bych to tak, že se jedná o osvobození, tady tam je jiná, takový špek, že ho můžeme říkat armádou sovětskou i rudou, protože ten název rudá armáda se oficiálně používal, oni udělali až po jaksi válce někdy v roce 46 nebo 47 reformu svých teda ozbrojených sil, kdy začali používat název sovětská armáda, a zase, jestli si vzpomenete ze svého mládí, tak ti vojáci střední skupiny sovětských vojsk, kteří se tady skutečně od roku 68 do počátku 90. let pohybovali, tak na těch náramenících měli teda písmena CA, nebo SA sovětská armáda, ale do toho roku 45-46 se ještě teda běžně může používat termín rudá armáda. To je jedna věc. Druhá věc, že si toho samozřejmě nějakým způsobem teda všímala i ta strana, jakoby, která je dneska progresivní a tak dále, nebo jak to nazvat, no a samozřejmě jaksi převažující označení jednotek, které operovaly na našem území, že je první až čtvrtý ukrajinský front, no a v podstatě jaksi zase ani sugerování myšlenky, že tyto fronty byly tvořeny převážně Ukrajinci, není správné. Tam jde o to, že jaksi ty názvy těch frontů byly dány podle oblastí, kde převážně bojovali. Samozřejmě, že v některých případech docházelo k přejmenování těch frontů. Mě teďka napadla taková docela hezká žička, že kdyby oni k tomu přejmenování nebyli přistoupili, tak kdyby jaksi například Brno bylo osvobozeno takzvaným stepním frontem, tak by se to jistě zařadilo do jaksi zlatého fondu vtipů, které kolují o tomto městě, ale přece jenom poslat jakoby stepní front nebo poslat stepní front do střední Evropy asi přece jenom bylo příliš i na
Sověty, takže v takovýchto případech došlo k přejmenování, ale ty ukrajinské fronty byly teda skutečně sformovány na území Ukrajiny bez nějakého, ne podle nějakého nacionálního klíče, ale podle jaksi toho, že je osvobozovali tedy od nacistů a jaksi potom už tímto označením postoupili dále do střední Evropy. Jo, takže hnedka pro mě teda, nevím, pro mě ten mikrofon je trošku danajský dár, protože tím, že nemám od narození levou ruku, tak budu mít problém s tím přehazování té prezentace. Díky to dá. Jo, takhle. Jo, šipku, no. Jo. Takže v podstatě, když už se dostaneme k tomu květnu 1945, jako ono samozřejmě, že v něčem platí ty velké dějiny a v něčem platí tedy to, jakým způsobem jsou popisovány. Ale když se na to podívám pohledem normálního člověka, občana, jaksi protektorátu Čechy a Morava, respektive od 5. května podle kontinuity našeho právního řádu se obnovující Československé republiky, tak ve své podstatě to byl jeden velký zmatek. Já osobně se hlásím ke slovu našeho významného vojenského historika Tomáše Jakla, který říká, že jaksi území Čech a Moravy v té době prošlo v krátkém časovém úseku několik milionů lidí, kteří nikdy předtím ani nikdy potom s tím neměli nic společného. Jednalo se samozřejmě o příslušníky tedy německé armády, nejenom tady slavné zhruba milion mužů čítající skupiny armád střed a jejich dílových složek, ale všem možných dalších tedy složek tedy německé armády, prchajícího civilního obyvatelstva, různých lidí, kteří z nějakého důvodu jaksi se zapletli s Němci a nechtěli být dopadeni druhou armádou, včetně třeba bílé ruské migrace. No a na druhou stranu, jaksi to byli jednak příslušníci rudé armády, ale jednak také zase spoustu lidí, která ta rudá armáda osvobodila, jako byli váleční zajatci, lidé, dělníci z totálního nasazení, a tak dále, kteří nějakým způsobem se chtěli vrátit do svých domovů. Jo, takže takhle ty události vypadají. Tahle ta fotka konkrétně není tak daleko odsud, je z náměstí v Havlíčkově Brodě. Je to v podstatě krátce teda poté, co už bylo místo obsazeno druhou armádou a Němci tam nechali, co prostě tady už jaksi mohli nebo museli postrádat. Tam, kdyby jsme ty fotky jakoby viděli detailní, tak tam samozřejmě kromě toho, co vidíte na tomto obrázku, jsou ještě ležící mrtví. Jo, takže nic veselého, vidíte, že po něm hledají něco v snědku a ten zmatek a chaos je neskutečný. Jo, takže... Tady je nějakým způsobem vlastně popsáno, tedy kdo všechno a jak se tady pohyboval. Ty fotky berte jenom v rámci takového podkresu, jinak jako tam potom budou zopakovány detailně. Řeknu to takhle, ta situace je trošku jiná, než když jsem minulý rok povídal o Němcích a technice německé. Jednak se samozřejmě ještě v těch květových dnech 8. 9. a několika dalších zde pohybovaly tedy prvosledové jednotky ruské armády, prvosledové jednotky sovětské armády. Pokud tedy chceme, bo máme to brát tak, že by se mělo jednat o sovětskou techniku, tak ano, pokud je o obrněnou techniku, oni byli vybaveni teda sovětskými tanky, v našich končinách to teda především o typu T-34, ten byl zastoupený nejmasově jakoby tak z 90%, no ale samozřejmě na hrotu u těch gardových těžkých tankových divizí, jak si zde tady najít ty tanky IS-2. Nicméně, veškerý ten ruský týl v podstatě fungoval jednak z velké míry na vozidlech tedy spojenecké provenience dodaných v rámci zákona o půjčce a pronájmu ze Spojených států, čili jaksi jsou to Jeepy Willys a nejrůznější deriváty tedy nákladních automobilů Studebaker a GMC 353. No a pak samozřejmě jednak ty druhostadové jednotky sovětské armády, kde ten týl byl přece jenom jakoby větší.
větší, než jsme zvyklí, a jednak teda samozřejmě ty různé formace lidí, které, skupiny lidí, které nějakým způsobem prostě se potřebovali dostat z bodu A do bodu B, tak využívali techniku trofejní. A to techniku opravdu mnohdy i archaickou, vozidla třeba z 20. 30. let, která někde byla zlikvidována, někde nás vznikla pováněna i dřevokynem a podobně. Nicméně tohle všechno se dalo do pohybu, protože velice na čemkoliv bylo samozřejmě lepší než jít pěšky. Tak, další věc je právě to, že zatímco ta německá technika tady skončila svou válečnou pouť a byla někde nějakým způsobem odstavena a čekalo se teda na její vyproštění odvezení do Hutí a tenhle ten úklid bojiště probíhal v podstatě více než rok až do podzimu 1946, tak ta ruská technika sovětská byla zachycena především pohybu. Já jsem si tady jako ilustraci vybral Panther z Jevíčka, který vlastně, u kterého je známo v podstatě i výrobní číslo, který jsem ukazoval na minulé prezentaci. Je to vozidlo zajímavé, teda, že to je z té pozdní výroby, s celooceľovými pojezdovými koly a podobně. Jistě by bylo zajímavé na podlážské stvárnění, těch fotek existuje i víc, ale tady by to mělo ilustrovat to, že, jak si vidíte, že jeho vyproštění proběhlo opravdu až v polovině května 1946, v podstatě až ve chvíli, kdy jaksi Moravské Třebové je zřízeno velitelství československého tankového vojska a jeho vyprošťovací kolona začíná tady vyhledávat taky v okolí a nějakým způsobem je jaksi stahovat dalšímu zpracování. Tak, tady v podstatě vidíte vojenskou situaci na přelomu dubna a května 1945. Vidíte, že jaksi už Německo je poraženo, Berlín dobyt, že dochází k setkání amerických a sovětských vojáků na Labi a že v podstatě těm nacistům zbývají ke kontrole takové tři oblasti. Jednak je to tady oblast severu, Norska, Dánska, severního Německa, kde v podstatě se svou kapitulační vládou sídlil i tehdejší představitel jaksi nacistického státu po sebevraždě Adolfa Hitlera, velkoadmirál Karl Dönitz, a vedla jeho lidé vedli jednání o kapitulaci, tedy německý vojsk. Potom na jihu je to něco, co bylo v nacistické propagandě, které částečně uvěřili Američané a generál Eisenhower nazýval obskou pevností, to znamená Rakousko, jižní Německo, Bavorsko z části a tak dále. No a uprostřed je to protektorát Čechy a Morava. Jo, ovládali jaksi onou milionovou skupinou armád střed, které velel jaksi nechvalný postup pro studii polní maršál Ferdinand Černer. V podstatě dá se říct, že tehdy, samozřejmě především po smrti Hitlera, se do jaksi těch vojenských záležitostí začala už pomaličku prolínat politika a představy o budoucí poválečném vývoji. Dá se říct, že konkrétně teda setkal jsem se dvěma lety, ale říká se, že Němci si už také naplánovali konec války, ale naplánovali si ho zhruba na tu polovinu května 16. a 18. a podle jak si představ německé armády měla válka končit teda na linii Vltava a Labe, jo, kde v podstatě by se skupina armád střed poměrně organizovaně vzdala západním spojencům, kde ještě někteří z nich tedy živili představu, že v momentě, kdy dojde k setkání sovětských a amerických vojsk, tak tato se pustí do sebe a jak si tedy pro ně bude další příležitost pokračovat v boji. Na druhou stranu víte, že tady byla netrpělivě přešlapující naše exilová vláda od vlastně konce dubna už sídlící v Košicích a nejenom v těch Košicích a v Moskvě, ale ještě předtím v Londýně bylo vykonáno tady poměrně hodně příprav na to, jakým způsobem bude tady obnovováno Československo, jakým způsobem byla obnovována ta jeho jaksi vnitřní moc a pořádání, včetně tady ustavení národních výborů. A tady zase existovaly představy o tom, že 1. května 1945 vlastně začne na území Československa všeobecné povstání,
té, jak si bude vázat německé jednotky a umožnit tady rychlý průnik spojeneckých vojsk a rychlé osvobození. Tyhle ty plány jakoby naštěstí nebyly naplněny všude, bylo to především třeba v Střední Moravě, poblíž Frontiku, Přerova a podobně, ale tam tyhle ty časné pokusy o povstání byly poměrně rychle nacisty likvidovány a v podstatě úspěšné pokusy o povstání se rozvíjí až od té soboty 5. května, kdy povstala nejenom Praha, ale celá řada dalších míst. Tady máte ještě bojovou sestavu a prvního maršála Černera. Černer nebyl tím maršálem poměrně dlouho, byl to jeden z jaksi z posledních věrných Hitlerových mužů a on té hodnosti povýšil někdy na konci dubna 1945, přičemž jaksi Černer se stavil stále do pozice těch, kteří jsou Hitlerovi věrní a kteří jaksi budou za ním bojovat do posledního věku. To jeho velitelství sídlilo v tom posledním válečném měsíci v lázních Velichovky, severně tedy od Hradce Králové. Černer potom dokonce mlžil i s přijetím kapitulace, když byla podepsána teda kapitulace jaksi v Remeši, někdy kolem toho 6. 7. května, tak on jako se tvářil, že k němu tyto zprávy doputovaly, takže americká armáda velice rychle zorganizovala pozemní vojenskou misi, která k němu vlastně z Plzně přes Prahu Hradec Králové projela v kolně obrněných automobilů a jaksi tedy byly mu zprávy o kapitulaci doručeny. On se potom nezachoval tedy příliš vojenský, nebo jak by se asi na německého důstojníka slušelo. V podstatě ten jeho štáb začal ustupovat do severních Čech, někde v Žadci a Postolopatu, a tam jaksi Černer převlečený do civilu nasedl do Štorka a odletěl do Bavorska. Nicméně Američané ho potom zajali a vydali Sovětu. Sověti ho odsoudili vlastně 25 letů nucených prací, ale generál měl tady tu výbořinec zajetí přežil a vrací se teda na konci 50. let do Německa, kde jak si ho pro jistotu odsoudili také na 4 roky kvůli třeba popravám dezertéru a nějakým excesům, které u těch jednotek jeho docházelo ve větší míře, než bylo jinak ve Wehrmachtu zvykem. Takže umírá na těch 70. letech, co je poslední žijící volný maršál nacistického Německa. Tak, no a můžeme dál. Možná já bych jakoby poprosil ještě, že bychom dali dál. Ještě, takové dokončené. Tak, prosím vás, už asi začneme trošičku povídat o tom českomoravském pomezí. Já musím říct jakoby jednu věc, jedno východisko, z kterého je třeba při tom povídání mít. My se nacházíme víceméně kompletně v oblasti, kde už neprobíhaly frontové boje. Jo, kde jakoby ta fronta neprošla, kde se víceméně jednalo jenom o úprk tedy německé armády, pronásledovaný sovětskými, československými a rumunskými jednotkami, s nějakou občasnou sporadickou přestřelkou a především s výskytem tedy spoustu lidí, kteří jakoby bezprostředně s válčením neměli nic společného. Když si představíte, jak si zase jednak tvar našeho státního území, jednak geomorfologii střední Evropy a jednak jak tady ta druhá světová válka vypadala, tak víte, že ty rozhodné úměry probíhaly mimo naše území. Především tady na sever a z části na jich hodně. Takže zatímco jaksi na počátku roku 1945 už jaksi druhá armáda stála na Odře a chystala se k tomu finálnímu úderu na Berlín, tak jaksi to pásmo pohraničních hor, které nám bylo tedy historicky dáno, nás tedy spolehlivě chránilo před sovětskými údery. 25. března, pokud si to dobře pamatuju, vstoupila na krátko tedy sovětská vojska do Osoblahy, ale jinak, jak si teprve na samotném konci března začala být připravována ostravská operace, kdy jak si ale Němci i s využitím vlastně reaktivovaného československého prvorepublikového opevnění zhruba měsíc do toho konce dubna odolávali. O něco jednodušší to bylo na jihu, když vlastně bychom se přenesli o něch
u některých 79 let zpátky touto dobou, tak ještě vlastně v tuto chvíli Hitler připravil v Maďarsku balatonskou poslední ofenzivu s takovým poetickým názvem Jarní probuzení, kdy jak si spoléhal, že by ty těžké tankové divize SS mohli jak si ještě znovu prorazit druhým rovným polím a podobně, ale jak si bylo to něco podobného jako Ardeny opět naprosto bez úspěchu a víceméně naopak tenhle ten útok vyčerpal německé rezervy a Sověti pak vlastně přes vlastně nazvanou Kanišskou a Kremenskou operaci začali pomalu směřovat Vídni, jak si 1. dubna padlo poslední velké maďarské město Sopron a jak si cesta na, jak na Vídeň, na jihu od Dunaje, tak na severu na Bratislavu byla otevřená, přičemž tam to bylo spojeno takzvané bratislavsko-brněnské operace, která se tedy v těch jihomoravských nížinách potáhla až do konce dubna. Nicméně na Jižní Moravě opravdu frontové, klasické frontové boje probíhaly a Brno je tedy 26. dubna 1945 osvobozeno a stejně tak zhruba v téže době tedy je úspěšně završena ostravská operace. Vzhledem k tomu, že ještě nevypuklo pražské povstání, tak sovětská armáda na našem území naplánovala takzvanou operaci Olomouckou, kdy jaksi 2. ukrajinský front měl vyrazit na severovýchod k vstřícnému útoku vůči tomuto městu, tedy se 4. ukrajinským frontem, který měl jaksi rozvíjet útok ve směru na Nový Jičín, hranice na Moravě a podobně, tak, aby tam došlo k vytvoření kapsy, ve které by uvázly tady 9. divize německé 17. armády a 1. tankové armády. Nicméně, jak možná tušíte, kolem Vyškova existoval německý jazykový ostrov a bylo tam také veliké cvičiště, jaksi vojenské, které tam v podstatě existuje dodnes, kde Němci vysídlili asi 27 obcí a jak si postavili tam tuhletu velkou tady vojenskou střelnici. No a tahle ta velká vojenská střelnice byla na konci války proměněna v upevněný prostor, takže jak si sovětský útok uvázl před Prostějovem, navíc tam byly nějaké třeba potřeba jakoby přeskupice pro těch bojů o Brno i třeba myšlenka na větší zapojení československého armádního sboru, takže dá se říct, že tahle ta operace byla pro Němce úspěšná, nicméně oni pochopili to uzavírání toho kotle a začali tady masivně stahovat své jednotky směrem na západ. No, pak už přichází tedy, že o zprávy o jaksi jednak tedy vypuknutí pražského povstání a především tedy kapitulaci německých vojsk a dá se říct, že kolem toho 6. května už začíná organizovaný ústup německých jednotek z fronty, který se potom na ty další 2-3-4 dny změní tedy v neorganizovaný útěk a skončí teda kolem toho 12. května jaksi v těch jeho západních Čechách kolem Příbramy a Milína, jak si těmi posledními bojáci fanatických SS-áků se rudou armádou fanatických SS-áků, kterým se nepodařilo přejít do sovětského zajetí. Tak, jo, čili tady máte v podstatě ty dominantní směry postupů jednotlivých tedy sovětských jednotek na západ v té demarkační čáře. Dá se říct, že opravdu tady jaksi na území toho Českomoravského pomezí, já bych to bral prostě takovéto údolí toku řeky Svitavy, to povídání, které bude následovat, bude zaměřeno na historické fotky, teda víceméně od Boskovic po Praktice, takže jaksi tady projíždí ty prvosledové útvary sovětské armády a 1. čase armádního sboru s jasným cílem, teda jaksi útoku na Prahu víceméně ani těch německých ustupujících kolonci všímají. No a samozřejmě obrovské množství tedy Němců i německých civilistů prchajících na západ. Zase, já jsem se tímhletím jakoby nějakým způsobem, nebo když se podíváme z druhé strany, tak dá se říci, že takové ty klasické poslední frontové boje proběhly západně od Olomouce.
V Litovli sídlil jaksi poměrně zhruba měsíc tam sídlil štáb jednoho z těchto vyšších německých svazků, to je první tankové armády. To velitelství tak jako bylo snad závislo, že by to velitelství té první tankové armády se později přesunulo do Litovyšle na zámek, dokonce náčelník štábu generál von Vechterdingen, nebo jak se jmenoval, když tak bych to našel, se tam objevil v rámci nějaké teda rekognoskace tohoto místa. A zřejmě pokud by ta válka pokračovala do toho 16. května, tak tady, jak si to Marsko, Třepovsko, Svitavsko a podobně, by se pro ty Němce mohlo stát jako určitým opěrným bodem, a to ze dvou důvodů. První ten důvod je samozřejmě ten, že proti těm údolím, proti těm rovinám Hané, jak si se tady zase znovu začíná zvedat terén, takže v podstatě postavení nějakých jakoby obranných linií, jak už třeba na Duhelnici, nebo případně nějaké další linie kolem Moravské Třebové Poličky by samozřejmě možné bylo. Druhá věc je ta, že se opět jednalo o německý jazykový ostrov, takzvané Zebečsko, do té doby v podstatě válkou nedotčené, takže zase samozřejmě ti němečtí velitelé jednak jakoby spolucítící se svými soupenovci a jednak tedy nalézající zde prostě dostatečnou oporu v tom civilním obyvatelstvu, by patrně odsud tak rychle neustupovat. Ale ono v podstatě dá se říct, taky těmi jednotkami mohlo prostoupit něco jako panikači psychóza, a ono samozřejmě také několik let zpracování gerbosovskou propagandou a udělalo svoje a prostě ten ústup a útěk byl opravdu těch květnových dne všeobecných. Tak, tady máte jakoby takovou jakoby žánrovou fotku z konce bojů o Brno, kdy tady právě na té svitavské silnici jedna z těch posledních variant obrněného transportéru SDK FZ 251/22 vyzbrojená 75-metrovým protitankovým kanonem PAK 40, jak si postřeluje postupující Sověty, aby uchránila ty německé kolony postupující z Brna. Tohleto jsou velice takové fotky známé, je to technika 8. oddělené divize, zanechaná ve Svitávce. Víte, že se tam objevil takový mix, který byl typický pro německé oddělené divize z konce války, to znamená vlastně jeden ze dvou jejich tankových prapů byl vyzbrojen Panther 4, jeden už Panthery a taková jakoby asi nejikoničtější záležitost té Svitávky je jeden z těch, jeden jak Panther. Tak, takže já jako samozřejmě z těch Svitávek, existuje těch fotek HAFO a klidně bychom si je mohli prohlížet, ale je to jenom technika německé armády, čili do téhleté prezentace to tak nějak nepatří a podívejme se na Boskovice. Prosím vás, Boskovic teda nemám fotky přímo jakoby příchodu rudé armády, tohleto už je víceméně procházející tábořící pěchota prvního československého armádního sboru. Vidíme tady na jaksi v levé části snímku ten Studebaker s označením teda velkými písmeny CS, identifikujícími jakoby příslušnost k československé armádě. Když se podíváte do té pravé horní části, tam je taková ta muniční kána pod Panzerschrecku a další krámy, které nějakým způsobem tady posloužily ustupujícím Němcům. Nicméně, jak si vítání svobodové armády bylo jistě srdečné a vojáci se zde teda nějakou dobu zdrželi. Tady vidíte právě nějaká vozidla těch týlových složek rudé armády, kde v podstatě vidíte, že ten květen ze Šeříky, že to v některých oblastech jako opravdu vymyšlené bylo. Když se podíváte na kapotu toho lehkého nákladňáku, tak je to teda nepochybně značka francouzské automobilky Citroën, takže něco, co bylo vyrobeno původně pro Němce a pak padlo do sovětských rukou a bylo používáno možná jaksi u zástupce pro věci politické a podobně. Když se ještě podíváte,
tak jaksi výzdoba nebyla věnována jenom sovětskému vozidlu, ale dokonce čerstvě nařezanými smrčky bylo vyzdobeno i náměstí. Tak můžeme dál. Jo, tohle to je situace zase podobná, jak jsem hovořil teda o vozidlech archaických. Tohle to je nepochybně něco teda staršího leta provenience. Můžeme dál. A tady, jak si vidíte opol blitz, jak si v sovětských barvách, i ta skříňová nástavba možná nemusí být původní. Kdybych zase tu fotku, já jsem člověk, má velké lidský dilema, jestli dávat jakoby vždycky jednu fotku, jeden slide, nebo když je to takhle tematicky podobné, tak to dávám dohromady. Tady jsem to dal dohromady, tak ten opol blitz vypadá ve velice dobrém stavu a na předních platnících jsou namalovány malé rudé hvězdičky, aby si ho teda Sověti samozřejmě patřičně identifikovali. Tak. Jo, tak, tady máme něco málo z Moravské Třebové. Moravská Třebová samozřejmě na jednu stranu německé město, na druhou stranu poměrně hodně jakoby na ráně tomu sovětskému postupu od Olomouce. Jaksi Moravskou Třebovou projelo jakoby poměrně i hodně tedy německých vozidel, včetně zase, kdo si vzpomene z Holuska, tak je tam taková trošku zajímavá záležitost, jak si Panther Ausführung G odstavili Němci přímo u Morového sloupu na náměstí, kde se tam s nimi Němci teda dostali těmi třiuletými uličkami a tak dále. Sovětská armáda přijíždí o něco později, tedy v noci a brzo ráno, tedy 9. května. Tohle to jsou už víceméně jenom fotky z nějakého tedy stahování té trofejní techniky, kde je starší verze, že jo, T-34, obrno 76, povedá vlastně věže a kanónu upravená na taháč, který byl jaksi využit tomuhle tomu přistavování té německé obrněné techniky z terénu a jejím soustředění na Moravskotřebovském nádraží. Tam to v podstatě vypadá pořád stejně, ta budova tam stojí dobře, což jsem zase o ní ukazoval. Tak, tohle to je fotka poměrně vzácná, jsou to příslušníci teda sovětské komandatury Moravské Třebové s nějakými tady místními občaty. Samozřejmě, že v tom městě byla i nějaká česká menšina, další Češi, jak už teda z různých důvodů, ne vždycky úplně účastník, tam velmi rychle přicházejí třeba z oblasti toho Jevířska a Malé Hané. Takže samozřejmě po válce už byl čas na růžbu a oslavy. Do Svitav jaksi se rudá armáda dostává ze dvou směrů. Jednak z východu od té Moravské Třebové, kde museli překonat tu, jaksi serpentinami oplývající silnici přes Dřebeč, a jednak tedy od jihu od Brna. V podstatě v těch vojenských dějinách Svitav se vždycky jako zajímavost uvádí, že tam došlo k opětovnému splynutí jaksi tankových a pozemních jednotek prvního čase armádního sboru, kde ty tankové postupovaly od Olomouce, kdežto ty pěší tedy od Brna a společně tedy pokračují v tom dalším útoku směrem na západ. Můžeme dál. Zase, uvědomme si jednu věc. V každém městě působil jeho maloměstský fotograf, který zkrátka dobře fotil fotky do okladu už tehdy, fotil různé, já nevím, rodinné oslavy, příležitosti a podobně. No a když jaksi přišel květen 1945, tak tihleti lidé jaksi vytáhli nasyslené zásoby filmů, vytáhli fotoaparáty a šli fotit. Jenomže, jak si ani jmény Štrejbaovaní nezvítal, asi místní fotografové by neměli tyto starosti, tam především jak si se útností dne ukázalo přežít, ta města byla v té době přesycena uprchlíky, bylo tam lidí podstatně víc, než třeba tam běžně žije, uvádí se v Moravské Třebové kolem 30 000, hodně lidí, jak si v té rozjitřené atmosféře, taky pátalo se do vraždy, plnili se márnice, plnili se špitovy. Samozřejmě německé ženy si nemohly být bezpečné před jaksi sovětskými alkoholem osilněnými vojáky a tak dále. Takže tady opravdu máme ty funky jakoby až jistým odstupem, až když nějakým způsobem tady začala tam fungovat česká správa,
konaly se tyhle ty různé družby a veselice a nějakým způsobem se to dokumentovalo. Jo, než to ve městech typu poličky, vysokého mýta a tak dále, opravdu prostě už v rámci toho vítání byly pořízeny fotky projíždějících provozorových jednotek, rudé armády a tak dále. Tak. Tady kolega už to tam nahodil a ruská komandantura se nacházela na ulici Milady Horákové a velitele města byl tady major Černopíský. Můžeme dál. Tady vidíte, jak si nikoliv techniku, ale důkaz z toho, že ta rudá armáda byla tady v tom roce 45 ještě poměrně významné míře mobilní. A tady můžete zkusit přelouskat některé ty silniční ukazatele, které jaksi tedy rudá armáda vztyčila, aby byly psány v půlce. Stejně tak byly tedy rudou armádou už pro potřeby operací tady v tomto prostoru vytištěny mapy a zbuce. Je zajímavé, že oni sice měli mapy v azbuce, ale na těch mapách byly spíš ty německé názvy těch měst někdy v takovém zkomulení. Jo, takže Mary, Štrimaua a podobně. Tady čteme Glatz, což je Polsko, Lanchkrou, a to bychom si tam nahoře nějaká přebola, jo, Tribia nebo něco takového, je to takový nějaký volný přepis. Jo, takže můžeme dál. Jo, tady máme nějaké další příslušníky, teda rudé armády v jejich uniformách ve Svitava. Na rozdíl třeba od Wehrmachtu, jak si byly v té rudé armádě poměrně významně tady zastoupeny ženy na nejrůznějších těch povozných pozicích. Tak, můžeme dál. Tady se dostáváme už do města s úplně jinou situací, kolega tam dá obrázek. Samozřejmě v té Litomyšli už od toho konce dubna docházelo k nějakým otevřeným vystoupením partizánů. V okolních vesnicích byly poměrně významně přítomny jednotky maďarské pod vedením jaksi maďarského tedy generála. Jehož jméno tam pak bude dále prezentaci, docházelo k nějakým vyjednáváním. Maďarům se na jednu stranu samozřejmě už nechtělo pomáhat Němcům, ale na tu druhou se jim zase jako ani úplně nechtělo vstoupit do nějakých ozbrojených střetnutí, také byli asi mezi těmi, kteří to především chtěli přečíst. Litomyšl tímhle způsobem málem přišel tak úhodně smůst české renesance, kde, jak už jsem říkal, se jednu chvíli uvažovalo o tom, že v něm bude umístit ten štáb té první tankové armády. Tomu teda už kterou okolností nedošlo, můžeme dál. Tady jsou osvobození teda sovětští zajatci, Litomyšl, myslím si, že to je někde tam nad náměstím, jak je dnešní hudební škola a tak dále, můžeme dál. No a tohle to je taková tady ikonická fotka zhruba střed náměstí Litomyšlského, po kterém projíždí tank T-34. Můžeme dál. No a tady už je ležení Litomyšlanů. Můžeme zase trošku dál. No a jaksi Litomyšli projížděli i jednotky teda prvního československé pomotorné rokové brigády, které jsme samozřejmě tady zastavili a byly pozdravovány, jestli můžeme dál. Poměrně bylo tohleto je IS-2, ještě můžeme dál. Tohleto je krásná detailní fotka teda čtyřkolového obrněného průzkumného automobilu M3 Skoutka americké provenience, vyzbrojeného teda těžkým 12,7 mm kulometem Browning, sovětští tedy průzkumníci ho trpělivě ukazují litomyšlským větem. Jdeme dál. No a jaksi tohleto je momentka z krátké zastávky příslušníků prvního československé tankové brigády, kdy je poměrně známý tedy tank 843, který byl později už dál vyfotografován tedy v obci Cerekvice na Ploučnou a jaksi po den a půl trvající urychlené cestě v Praze dál se tyhle ty tanky objevily jaksi 10. května 45 podvečer na nádvoří Pražského hradu.
Jo, a tam jak si jenom pokud tušíte, tak zrovna co se týče hradu a návratu prezidenta republiky, tak ten proběhl poměrně rychle. Edvard Beneš vlastně přijíždí do Prahy vlastně z předvoje obrněného vlaku přes Vltavu, Českou Třebovou, Pardubice a Kolín někdy kolem 14. května 45. Takže na tom hradě, jak si jeho osádka musela provést poměrně velký kus práce, aby to tam bylo nějakým způsobem jaksi uklizeno po nacistech a připraveno pro přijetí teda našeho prezidentského páru. Vláda pak přilétá až malinko později, že na letňanské letiště teda z Košic. Jo, a tak dále. Můžeme dál. Litomyšli, jak si se konala i poměrně velká vítězná přehlídka 16. května 45. Jsou z toho i nějaké další fotky, ale zrovna třeba ne všechno ve sbírce mám, tak aspoň tuhletu můžeme dál. Tady je tedy polní kino, což lze vidět jakoby z nápisů. Tohle to je jedna z mála fotek, kde teda skutečně i druhosledový oddíl používá automobil sovětské výroby. Myslím si, že to je z zpětka. Můžeme dál. Tohle to je taková docela zajímavá fotka, protože jak víte, tak existují dneska takový novodobí padatelé, typu Jiřího Panevěta a dalších lidí, kteří se třeba snaží ho napodobovat, kteří jezdí po republice, natáčí různá videa a podobně. No a nedávno se tenhle ten tábor, myslím si, že to snad nedělal přímo Panevět, ale někdo z těch jeho následovníků se objevil jako takové senzační video, že prostě tady Rusové provozovali koncentrák, kolik tam bylo mrtvých a podobně. Když potom jsem se viděl o nějakých detailech toho natáčení, tak jsem se dokonce dozvěděl, jak si tam filmaři jaksi přivezli vlastní letky, které vyhrabávali z listí a podobně, aby tomu teda dodali na patřičné vážnosti, ale je to jenom prostě o tom, jak jdou ty generace těch badatelů, protože jakoby já jsem o tom věděl, ono to bylo nazýváno táborem filtračním a přece jenom, když se zamyslíme, jak to fungovalo, ne, že by tam samozřejmě nějací mrtví nebyli, ale ti mrtví byli taky všude, kde prostě byly shromážděny takovéto počty osob, že jo, jejich zdravotní stav byl oslaben válkou, epidemie a podobně. Jde o to, že víte, že Sověti jakoby příliš nedůvěřovali svým zajatcům a jak si lidem, kteří padli Němcům do rukou, no a skutečně cílem toho filtračního tábora byla nějakým způsobem ty lidi tedy identifikovat, zjistit do jaké míry si zadali z Němci a určitě jejich vlastní osud. Jo, ale že věda existuje její další osud, no, ale existence toho tábora, že by byla nějakým způsobem tajná nebo neznámá, to se opravdu jakoby vědělo, jenom jde o to, jak se střídají ty generace badatelů, no a nebo že takový ten pohled někde, když jste prostě badatel, ať už teda vážně nebo v uvozovkách někde z Prahy, tak samozřejmě nemáte ty lokální znalosti, já bych teď určitě vám tady nechtěl vyprávět o nějakém konci války někde na Příbramsku a podobně, protože o tom mnoho nevím a není to informace, které by ke mně putovaly. Můžem dál. No a tady trošku legrace, že nebyla by to Litomyšl, aby do toho nepropašovali nějakou kulturu, takže jak vidíte už jaksi Černou 45 tam byl jaksi organizován hudební večer. Konec konců jeho, myslím, rok nebo dva později, jaksi proběhne v zámeckých zahradách první ročník festivalu Smetanova Litomyšl, jaksi slavnostně zahájený rodákem a exponentem nastávajícího komunistického režimu s Zdeňkem Nejedlým. Tak, můžeme dál. Kulička je obdobný případ, zase že jo, starobylé české město, tam ještě musím říct, že vlastně tam odtud pochází po jaksi otcově straně Bujo, takže některé vzpomínky jsem jaksi kdysi čerpal i od své 16-leté babičky, tak můžeme dál, jaksi říká se, že k té poličce se ze Svojanova
stáhli poslední zbytky poměrně elitní teda německé formace Brandenburg, která vlastně svou techniku hlavní zanechala ve Svojanově, také už jsme o tom na soutěži si myslím několikrát povídali. Tady máte jaksi tanky LT-38 některého ze starších provedení, které Němci teda rozestavili do čtverce na náměstí u radnice, aby jaksi kryli nakládání dokumentů a ústup teda směrem na Vysočinu. Jdem dál. No a jaksi potom už se to náměstí tedy naplnilo povozy ústupujících německých i maďarských vojáků a vypuknul tedy všeobecný ústup směrem na západ k demarkační čáře. Můžeme dál. Tady máme právě přes poličku ústupující vyšší maďarské důstojníky. Jak jsem říkal, ti Maďaři, jednalo se vlastně o jednotky, které byly v rámci, které nepřešly, jako Maďaři tomhle to moc spěchali, na rozdíl třeba od Rumunů nebo některých dalších národů, takže jednalo se vlastně o jednotky, které byly vytlačeny při té obraně Maďarska spolu s německou armádou na území Slovenska a pak dál tedy ustupovali. Když to řeknu takhle jako blbě, tak Maďarů bez Maďarska už se do toho boje příliš nechtělo, nicméně Němci je využívali na ty všemožné horečnaté zákupové práce, které v té době probíhaly, ať už třeba teda podél řeky Moravy, nebo i se stavěly ty překážky ve městech a tak dále. Tady těch Maďarů bylo více, v čele teda s generálem László Karcsonym, který vedl vyjednávání právě s Litomyšlským národním výborem a to. Takže to jsou jenom takové fotky spojenců zase na straně Německa. Můžeme dál. Tady vidíte jaksi jen takový fragment vlastně té dřevěné brány, která tyhle ty brány byly jaksi tehdy podle nějakého jednotného schématu postaveny ve všech městech Čechy a Čech a Moravy, aby bylo možné z těch měst udělat opěrné body. Většinou určité množství těch klad tam bylo naskládáno nahoře a po zatažení za nějaký mechanismus to mělo spadnout dolů a jaksi tady zatarasit tu komunikaci. Tomu teda většinou ani nedošlo, nicméně často tedy ty samotné brány způsobovaly zúžení vozovek a to, že jaksi potom ti Němci, když se tam spali ty ustupující kolony, tak spíš to bylo na překážku jim než těm postupujícím Sovětům. Můžeme dál. No, tady vidíte takovou tu ukázku, jak se tady vlastně řadí to SDK MZ-251-22 a jak si transportér stojí za pozornost jednak to farbení těmi skvrnami zřejmě červenoměné farby na tom žlutém výkladě a jednak hojně tady nachystané pancéřové pěstí pro případ teda střetu nějakou sovětskou tankovou kolonou. Můžeme dál. Tohle je hlavní křižovatka v poličce směrem na Cvitáv, dneska ten kruhový objezd. Zrovna jim projíždí jedno teda z nejtěžších vozidel z inventáře německé armády, těžký tahač SDK MZ-9 FABO. Někdy tohleto bývá prezentováno i jako porada velitelů, protože když se podíváte, tak vedle toho směrníku teda stojí trojice nebo čtveřice pánů v těch tankistických kožených kabátech a snaží se zřejmě nějakým způsobem domluvit, která ústupová trasa směrem na západ bude nejrychlejší. Tak, můžeme dál. To je jenom zase fotka víceméně téhož místa, je tam zase ta cedule, zatím bez zamalovaných německých nápisů, emblem je Valda, můžeme dál. No a tohle to je už přijíždějící jaksi rudá armáda, nebo uvádí se to jako přijíždějící rudá armáda a patrně by to rudá armáda být i mohla, protože na domek už lají lajky a lidé mávají, Němci by asi nemávali, a ten důstojník tady v tom upořistěné, myslím si, že to je oko Olympia, nebo něco takového, už vypadá, že má na hlavě sovětskou brigadíku a tamhle to bude zpětka. Jo, takže můžeme dále, to zase silnice na Cvitáv, a tady už máme jaksi pěchotu na Štutbekrech najíždějící na politické náměstí. Zase typická věž, že jo, kostelíka, kde se narodil zvolatel Bohuslav Martinů. Můžeme dál. Tak, tady zase vidíme jeden z těch nejtěžších strojů, které se v těchto končinách vyskytovaly. Těžký tank IS-2, samozřejmě mi napadají takové škodolivosti, jakože dnes
tam vybírají 20 korun za vjezd a podobně. Tehdy samozřejmě museli přežít i průjezd podstatně těžších vozidel, které se tam dneska pohybují. Je to ta dolní strana náměstí. Tak, můžeme dál. Tak, no samozřejmě, že vždycky tady byla snaha využít jaksi tu transportní kapacitu těch vozidel k tomu, aby se sloužilo co nejvíce pěchoty, takže to vidíme, jak tady vlevo nahoře na tom obleženém štupejku, tak vpravo dole jaksi na dokonce vlastně brzdovratném zařízení 76 mm volného děla, jak se na ní usadila ta slečna, tak jdeme dál. No a tohleto je vlastně momentka vlastně typická jaksi kombinace, jo, bude se pravděpodobně jednat o některou z gardových jednotek podle jaksi dobře vypadajícího vojáka, uzdobeného štubejkru a tak dále. Je to teda vlastně raketomet OPM-13 Katyuša obvykle montovaný teda na tenhle osvědčený americký povozek. Tak, můžeme dál. Tak, tady to máte ještě jednou, jo, můžeme, protože tam možná vozidlo bude jiné, ale je teďka tatáž. No a Polička je zajímavá tím, že se tam v podstatě usídlilo velitelství 18. armády a jaksi náčelníkem jeho politického oddělení byl později všemocný vůdce Sovětského svazu Leonid Iljič Brežněv. Stojí na té funkce vpravo. No a jak si říká se, že opravdu on měl Československu osobní vztah, dokonce měl prohlásit, že v Československu prožil nejkrásnější den svého života a jak si byla to země, které se rád vracel při svých vzpomínkách a návštěvách, až tedy nakonec tedy v podstatě po dohodě s dalšími členy politbira nám sem jaksi 21. srpna 68 poslal tedy několik set tisíc sovětských vojáků. Tak, můžeme dál. V podstatě Jevičko bylo město spíše české, k tomu osvobození tím, že leží stranou těch hlavních koridorů silničních, došlo o něco později, až odpoledne tedy 9. května, takže jestli můžu poprosit fotky, tady vidíte takový ten vlastně těžký jeep Dodge, jaksi v obležení teda vojáků hrudé armády projíždějící tedy po Jevičském náměstí. Můžeme dál. Tady jaksi zatímco probíhá údržba motoru na tom nákladňáku, tak už je vztyčen jaksi transparent pust signál, kde je papust žijek, já už tu paru vás jako ruště uděl jenom dva ročníky, už jsem přece jenom se tlačí, jo, takže budu žijet Krasná armia, takže ne sovětská, ale Krasná, takže vidíte, že ten název se skutečně používal takto. Můžeme dál. Tady zase vidíme teda přijíždějící jednotky rudé armády na nějakém starším vozidle. Tak a tohle to jsou víceméně takové žádnosti z toho vítání u armějců Jeličku. Jo, vidíte třeba, když to srovnáte s těmi civilisty stojícími pozadí, jaksi podstatně osmálejší tváře těch rudoarmějců, kterým teda ten pohyb jaksi venku a pohyb otevřených vozidlech se poměrně hodně teda do těch tváří vepsal s důvíčkem nebo prachem. Tak, prosím dál. Tak, tohle to už je vlastně porada sovětských a československých velitelů, protože samozřejmě i jaksi v těch českých městech byli vojáci a podůstojníci československé armády, kteří se buď to zapojili do odboje a tu účast v odboji přežili, anebo také nepřežili. Někdy se, tak jako čeština je velmi kreativní na tyto věci, tak někdy se začalo těmto lidem říkat naftalíní, jaksi podle materiálu, který se používal ke konzervaci látek, že jaksi vložili si své uniformy do naftalínu proti volům a potom od toho 45 je zase oblékli a přihlásili se do služby. My tady samozřejmě nevíme, o co se jedná, ale každopádně jsou to pánové, kteří si ty svoje uniformy kupovali a nyní se teda radí jaksi druhou pánu důstojníky kolegy rudé armády. Můžeme dál. No a tady už je při formování revolučních kart. Zimní jazykové tvrdí,
že vojáři Pěvíčku neměli koho osvobozovat, takže eventuálně se vydali osvobodit ještě Moravskou Čebovou, ale tam jak si úřadovali poměrně ostří partizáni pana Měřila, kteří si tam to město jakoby parcelovali a pořádali podle svých představ, takže ty Jevíčáci byli zase jako poměrně rychle vráceni zpátky. Jo, takže můžeme dál. Jo, samozřejmě tím, že jak si Jevíčko leží v tom národnostně smíšeném území, tak tam samozřejmě byli i němečtí civilisté, kteří takto tedy zajištění páskami a strážní jednotkou jsou už uvádění do nějaké internace, která také pro některé z nich musela být příznivá. Tak, můžeme dál. No a docházíme se k poslednímu místu, jak si Vyprachtice leží a leží tady severovýchodně od Lanštouna, ale v tamní škole se dochovala poměrně velká sbírka fotek, jak tedy ze strany vozidel, které tam zanechala německá armáda, tak se strany těch květnových dnů a osvobození. Dá se říct, že nad těmi Vyprachticemi se ještě bojovalo, protože po vlastně ostravské operaci se ta německá obrana poměrně hůře vlata ještě soustředila v Uherských Vrších. No a když potom byl dán jakoby povel k ústupu, tak ten ústup Němců probíhal zřejmě tady tímhletím směrem se řekoby Rýmařov, Štenberg, Šutberg, sem Lanštrounu. No a tady kolem těch Vyprachticů byli tady dostižení jaksi těmi čelnými boji sovětské armády, proběhly tam nějaké boje a zůstaly tam nějaké pantery a pravděpodobně i ty pantery v Jevíčku a Moravské Třebové pocházely teda od tankových pluků 16. nebo 17. německé tankové divize, která se právě přes Moravský Beroun a další lokality stahovala směrem na západ. Jo, takže jestli můžu dát, tohle to jsou ještě z těch polí nad Vyprachticemi zničené T-34. Tam, když bychom si důvladně prošli tu galerii z těch Vyprachtic, tak nějakým způsobem teda tam bylo vidět, že jak už Němci měli nouzi o techniku, o tanky, tak ty T-34 tam byly nasazeny na obou stranách. Jsou tam teda i zničené T-34 německé s označené kříží, ale tam se jedná o tu starší variantu T-34-76. Tohle to jsou už T-34-85 z roku, pravděpodobnosti patřily sovětské armádě a byly zničeny teda na těch polích na Vyprachtice. Tak, můžeme dál. Tohle to je už T-34 a teda projíždějící ve Vyprachtici podal školy. 9. května můžeme dál. Tohle to je tank IS-2, a jinak třeba ty IS-2 potom na té další ose postupů jsou zaznamenány v Týništi na Orlicí nebo v Hradci Králové. Můžeme dál. Některý z těch tanků jaksi tady podnikl i zastávku, takže můžeme tady poměrně věrohodně okouknout ten marking vozidla a stejně tak těžký tank můžeme Diktare Fráže, myslím 14,5 mm ve věžové fetaci. Poprosím, můžeme dál. Tady vidíte jaksi tank odstavený, já jsem důmal, jestli ty fotky jsou stejné nebo ne, ale přece jenom je to malinko jiné. Ten fotograf ovšem máčkovou spoustu velice krátce po sobě, je to takový ten námět na to najít 10 rozdílů. Jak si u toho tanku stojí asi za pozornost ta silná vyprošťovací lana a jak si také opora hlavně, kde vzhledem k té délce tyhle ty tanky už vlastně při klidovém přesunu jí vozili otočenou dozadu, uchycenou do téhleté mohutné opěry. Ale vzhledem k tomu, že pořád ještě se postupuje přes nepříteli, tak je hlavně v bojové pozici. Tak, můžeme dál. Tady zase oporu, že jo, té automobilní přepravy té armády, americký teda automobil Stukey US-6, můžeme dál. Tady je opět teda ta verze s zamontovaným tím rámem na odpalování řízených raket. Tohleto vozidlo už jakoby nevypadá tak naleštěně jako v té poličce, vypadá, že už má něco za sebou. Můžeme dál. No, tohleto je velice zajímavá kolona, kterou vede vozidlo, myslím, M4 Alftrak,
tohle to je konkrétně verze, která je na korbě vyzbrojena protiletadlovým čtyřčetem, čtyř protiletadlových, tedy Browning Mirage 12,7. Jo, zatím je nějaký štábní autobus a zatím to vypadá na nějaké tedy spořistí francouzských vozidel, které používal Wehrmacht, protože tahleta bezkapotová auta byla teda typická tehdy především pro francouzskou konstrukční školu. Tak, můžeme dál. Ta kolona je tady ještě teda několikrát, tady se nám do toho trošku přimotává vtipná věka. Můžeme dál. Tak, tady je detail na ten protiletadlový half-track. Vidíte, že ta kapotáž toho motoru je spíš otevřená, aby to dobře vadilo. Fotka bohužel není příliš ostrá, jak je vozidlo v pohybu. Tak, můžeme dál. Tak, no a tady je fotka obdobné ulice, kde vidíme, jak si Jeep Willys a Kupejka, to vozidlo třetí, které na fotce by mohlo možná být teda terénní automobil sovětské provenience K-67. Tak, můžeme dál. Tak, tady už je Jeep teda vystoupený československou vlajkou a nějakými květinami. Takže vidíte, že ty šeříky asi nebyly tak jako úplná fikce. Nemyslím si ale, že by se jednalo o vozidlo prvního čase armádního sboru. Myslím si, že to je vozidlo tedy druhé armády. Tak, můžeme dál. Tohle to je na české poměry docela rarita. Antonovy obožívaný automobil UKV, který byl také do Sovětského svazu dodáván v rámci zákona o kurzu a nájmu a jak si ty ženýní prapory sovětské armády nimi disponovaly. Tak je to zase ta škola v těch výpravnicích tam byla vidět. Tady už jsou takové momenty těch vojáků, takže tady jsou sovětští řidiči. To auto za nimi si myslím, že by mohlo být něco z těch variant v Německu vyráběného Fordu V3000. Můžeme dál. Tohle to je potom zdravotnický personál s nějakou patrně ta dívka s tím kolem by mohla být Češka eventuálně, mladá paní, můžeme dál. No a jaksi všude, kde se objevila rudá armáda, tak se objevily i lehké letouny Polikarpov PO2. Tady z regionu máme doloženy třeba i z letiště v Poličce, kde nějakým způsobem tady udržovali spojení s tím štábem té 18. armády, nebo třeba letovradně jsem viděl fotku, viděl jsem fotku kukurozníka s rodiny, nicméně tento přistál tady u Vyprachtic za školou a když to dá trh dál, tak tady vidíte i posádku, kterou teda překvapivě tvořili dva lehci. Ten vpravo vypadá, že pohodlostní kapitána a jedna jaksi žena, jestli nějaká válečná korespondentka nebo něco takového, je to docela pravděpodobné. Můžeme dál. Tady je ještě druhý zřejmě tak kukuruzník, tam už je osádka pouze důšlená, ten přistál za kostelem ve Vyprachticích, jo, takže můžeme dál. Tak, no a tohleto už se pomaličku s vámi budu loučit. Tahle ta fotka se někdy cituje jako taková ikonická z té situace na konci války, protože vlevo ještě ustupují Němci, auto je přetížené, vaří mu hladič a zleva už ho tedy předjíždí sovětský Štupejk. Dá se říct, že samozřejmě úplně v těch prvních chvílích nemuselo už setkání těchto dvou entit skončit tragicky, anebo tak, že by ti Sověti si nějak výrazně jich všímali. Na druhou stranu samozřejmě ti Němci byli poměrně hustě zajímáni těmi českými povstalci, kteří potom je Sovětům předávali. Němci v momentě, kdy se začali potkávat také se sovětskými kolonami, zůsta pochopili, že pohybovat se po silnici není už úplně bezpečné, takže zaházeli, co měli, že o výstroj, zbraně a tak dále. Mnozí se snažili teda sehnat civilní šaty, no a rozdělit se teda do malých skupinek nebo na jednotlivce, no a dá se říct, že teda tyhleti Němci jaksi těmi českými lesy na západ putovali až do léta, no a záleželo, jak koho potkali, nebo jak se jim podařilo sehnat jídlo, jestli se jim to povedlo, a nebo byli dopadeni.
Jaksi Rudá armáda tady působila potom vlastně po celé léto, probíhaly nejrůznější přesuny, přehlídky, zhromažďování trofejního materiálu a tak dále, který byl ale zase teda po nějakých intervencích většinou ponechává na místě ve prospěch naší republiky, na rozdíl od třeba Polska nebo Maďarska, že tam to bylo logické, se našim politickým představitelům podařilo dojednat tedy odchod Rudé armády, ale samozřejmě také americké, takže vlastně bylo dohodnuto, že k 1. prosinci 1945 se ti Sověti stáhnou, čemu skutečně došlo, no a trvalo pak ještě dalších 23 let, než se to objevili znovu. Takže prosím vás, když k tomu řeknu na závěr, já se jako jsem učitel dějepisu na střední škole v Moravské Třebové, který ho občas něco nám publikuje, nebo bádá, nebo přednáší, nevím, jestli je to moc nebo málo, nejsem odborníkem na Rudou armádu, takže prosím vás, kdo čekal tady já nebo identifikaci jednotlivých tanků podle příslušnosti k výrobním závodům a tankovým divizím, to se odmlouvám a takový jakoby odborník dnes nejsem, nebo si to pak jednou třeba udělám pro jeden tank, který bych si chtěl postavit jako model, ale ne pro tu masu techniky, kterou jsme tady viděli. Myslím si, že není na školu si tyhle ty fotky připomenout. Ono není tak jako zase jednoduché je zhromáždit a získat. Já jsem třeba teďka nedávno, protože jsem věděl, že to existovalo, jsem se po složitém jednání se Svitavským úřem dostal jakoby ke knize tady 45 ve východočeském kraji, která vyšla v roce 1975 v Hradci Králové nakladatelský dům, jenomže je potřeba vědět, že když se jakoby dneska do kolečka dobílá to, že prostě tyto věci měly za minulého režimu zelenou, tak oni samozřejmě jim přistupovali v duchu doby. Takže tam, když čtete ty popisky, tak to je sovětský takhle to. Fašisté prchají z Litomyšle. Jo, lidová veselice na náměstí v Poličce. A nikdo neřeší, jestli to je S2, T34, jaká je to divize a podobně. No a pak samozřejmě i můžu říct, že třeba ty reprografické techniky, byť samozřejmě to asi v té době bylo bez of the best. To určitě si na tom dali záležit, že jo, publikace je dvojazyčně, češtině a ruštině, tehdy se určitě rozdávala těch oslavách, že 30. výročí osvobození, které byly považovány za poměrně důležité, tak skenovat z toho dneska něco nebo podobně, jo, to je poměrně složité, takže spíš fakt co vydají ty obecní kroniky, archivy a tak dále. Tak, já poprosím pana kolegu, aby tam hodil poslední slide, takový trošku zábavný. Takže děkuju za pozornost, no a třeba zase na nějakém dalším ročníku, u nějaké soutěže, u nějakého dalšího zajímavého tématu zase viděno.